Takže čau, vítejte na kanále Brofire Gaming, já jsem Fry a vítám vás u dalšího tutoriálu. Dneska na program Cinema 4D a Photoshop ukážeme si v těchto dvou programech, jak si udělat tu novou lištu nebo ten banner, ten nový vzhled YouTube, ten One Channel. Vidíte, my to máme na kanále uděláno takto. A proto si to takto i dnes ukážeme. Budete potřebovat, nebo v čem byste to měli dělat, je Cinema 4D a Photoshop a nějaký ty textury, obrázky, které si teďka ukážem. Samozřejmě šablonu, jejich velikost vám napíšu do komentářů, do nápisku pod video, anebo vám dám přímo, hodím to na úložku, abyste si to stáhli, ten obrázek. Tak, potom budeme potřebovat vytvořit v Cinemě 4D tento nápis, to si ukážeme. Potom takovouhle, třeba jak to máme my, tady toho z Battlefieldu, toho panáčka, tak takový obrázek si stáhnete. Potom, jak tam máme tu Minecraft krajinu, tak to si také můžete stáhnout, záleží na vás, co tam dáte. A nápis 2, to znamená, to si také ukážeme, jak to udělat v Cinemě 4D, aby ty čáry vypadalo, že to je takhle v tom nápisu. Tak. A samozřejmě tady toho panačka znáte, to tam taky si můžete dát, když to stáhnete. Tak. Jako první si uděláme v Cinema 4D ten nápis, takže si dáme MoGraph, MoText, hned si dáme hloubku 50 a text si tam dáte, co chcete třeba, aby tam bylo. Já si tam dám BFG. Tak. Dáme si tam nějaké písmo, záleží na vás. Třeba, nevím, najdeme nějaké oblíbené moje třeba. Ukáž. Já už si totiž teďka zrovna nevzpomínám, jaký písmo jsem dával na to, co máme na tom kanále, na to už si moc nepamatuju, jaký jsi tam dával. Takže ho zkusím najít. Tohle? Ne. Sakryš. Tohle? Ne. No, každopádně, no tak to asi ne. Každopádně to je jedno, záleží na vás, co tam dáte za písmo, který se vám bude líbit, tak já tam dám třeba tohle. Teďka. Tak. Tak. Máme tohle základní písmo, dáme si materiál, barva. My tam máme červenou, jak jste mohli vidět. Vy tam dejte jakou chcete, já tam dám opět červenou, aby to bylo úplně stejný, jak to tam máme my. Záření dejte 50 a 70. Tak. Vložte na text. Taky to záření si můžete dát podle sebe i tu barvu. Teď si nastavíme rendering 1280, 720 výška. Tak. Uložím si to třeba na plochu. Dám, že BFG IT1. Tak, ať to máme nějak rozlišený. Dáme si formát PNG. Zaškrtneme si alfa kanál, včetně zvuku si odškrtneme, tak. Vyhlazování dáme nejlepší a to necháme tak. Vyrenderujeme si to. Tak se mi to někde tady to je. Tady se mi to vyrenderovalo, vidíte, nápis, vložíme si to tady nahoru, se mi to tady neplete. Teď si vytvoříme vlastně takovou tu texturu ty čáry, takže si zrušíme tu barvu. Tak. Dáme stavení renderingu, všechno zůstává, jen přidáme efekt kreslený vzhled. Dáme hrany a vyrenderujeme. Ještě si to ale přejmenujeme. Tak, dáme PFG IT2. Tak. Vyrenderujeme.
to udělal ale špatně. Dáme si ještě jednou ten rendering a ten kreslený vzhled si přehodíme. A bude to takhle. Tak. Takhle je to dobře. Ty barvy musíte přehodit. Tak. Tady. Jo. Tak si to dám tady nahoru. Vezmu si tu šablonu, dám si tady. Ten Battlefield texturu si dám taky tady. A tak. Si vložím, hodím do obrázku, výborně. Vidíte, to už je to finální, co jsem tam dával. Tak. Když už máme to všechno hotové, zavřeme si Cinema 4D a otevřeme si Photoshop. Chvilku počkáme, než se nám to načte, tak, výborně. Hodíme tam tu sakra. Hodíme tam tu šablonu, kterou mám někde tady, možná. No, stejně to předěláme potom před to. Tak. To jsou stejné vzhledy, vidíte, že se to zkoušeli, jinak ta šablona je o stejné velikosti, tak. Trošku se mi to seklo, tak. Zobrazení dáme, trošku se to přiblížíme. Tak, toho si vůbec nevšímejte, berte, že tohle čistě jenom ta šablona. Tak. Aby jsem vám to třeba víc přiblížil, tak si to, aby vás to neznervózňovalo. To celý takhle začerníme. Tak. Třeba to ještě zakreslíme, výborně. Tak. Když už máme vlastně, se to trošičku seká, protože tam mám spuštěný ještě torrent. Když už máte tu šablonu vloženou v tom, tak si umístíme soubor a to je právě ta MC textura, budeme tomu tak říkat. Tu si roztáhnete po celý tý vlastně šabloně, budeme tomu tak nějak nazývat, tak po celém tomhle tím černým, tak umístit. To nevadí, že to tady není tak přesné, když tak si to můžeme ještě roztáhnout tady nahoru, aby to bylo úplně třeba tak umístit. Zabereme si štětec, ale ještě předtím si označíme opět tady tohle, aby jsme to měli rovně, tak. Takhle si to vlastně, jak to máme my, podobně, můžete takhle nějak nastínovat, začmárat, aby tam bylo jenom tohle, tady ten krok zpět, tak. To máme tady tohle. Teď si tam vložíme vlastně toho panáčka v Battlefieldu. Takhle si ho nějak upravte velikostně. Tak, třeba. Super, umístit. Teď si jenom najdu toho Gangnam Style panáčka. Tak, toho si kdykoliv stáhnete. Na Google dáte obrázky, nebo jo, když si to obstříhnete, tak. Musíme ještě najít tady toho panáka. Tady. Toho si můžete jakkoliv tam vlastně vložit, že vám bude koukat třeba tady. Tak nezapomeňte, že tady vlastně bude ještě to logo vašeho channelu, když si to tam dáte na ten YouTube. Tak aby jste tam nedávali zbytečně nějaký věci, aby vám to šlo vidět.
Tak, delete. Teď si vlastně vložíme ty texty, takže dáme si umístit, dáme si takhle, vložíme to tady doprostřed, umístíme, vložíme si i to druhý, ty čáry, takhle, zhruba přesně na ten text, může to trošku tak, umístíme a dáme překrýt, tím pádem se nám to překryje a vypadá to takhle. Dáme si uložit jako, dáme si i hned PNG, tak, napíšeme si one channel IT. Můžete si to podepsat jak chcete, to já jsem si tak jenom nadepsal. Tak. A když si to otevřem, tak vidíte, to nevadí, že to je tak křivě, tak máme vlastně to pozadí. Takže díky, že jste sledovali, jak si vytvořit to pozadí. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, pokud se vám pomohlo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, můžete dát odběr, protože budu dělat víc takových tutoriálů. Můžete mi napsat, udělám vám rád intro, pokud budete chtít. Můžu vám udělat logo na channel, když si nebudete vědět rady, i když vím, že vy si určitě poradíte, ale kdyby přece jen ne, napište, ne, můžeme se dohodnout, jak byste to chtěli, nebo jak by to mělo vypadat zhruba, a já vám to třeba do týdne, nebo to je jedno, jak dlouho se dohodneme, udělám. Takže to je ode mě z mojí strany všechno a čau.